Hello všem a vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska tady máme recenzi osmičkového středního tanku legendárního typa 59. Ano, poslední dobou bylo poměrně dost videí s typem. Přece markoval jsem ho, tak se trošku urodilo víc, no. Přece nejsem takovej hráč jako Skill nebo nějaký jiný content creatoři, co u toho můžou sedět celý den a prdět jeden tank za druhým a mít najednou Bambilion bitvy, protože Skill si jeden den nahrává nějaký živý bitvy a teda, ale to je něco jiného. Já prostě musím chodit pracovat na infocentrum, ale nemám na to čas a pak chci hrát i jiný hry než jenom. Každopádně tohleto by mělo být na nějakou dobu poslední video s Typem 59, jelikož streamarknutý video už bylo. Co se o tomhle tanku můžeme říct? Tak za prvý, že je to osmičkový střední tank z Číny, což jako je základ samozřejmě. A nenalezneme ho tady v tomhle obchodě za goldy. Je to prostě speciální tank, který je většinou při nějakých těch skládacích blbostech, black marketu a td. No co teda říct tomu samotnému typíkovi? Má to 100 mm dělo, typ 59, 250 alfa, gold a čili APčko a PCRko na hečku 330, což je nice, pene 185, 241 a 50, což je na tank s omezeným matchmakingem pěkný. Samozřejmě ta základní penetrace je lepší než bývala, ale do držní mety, kdy prostě i metka mají přes 210 pene, většinou to hodně nesedí. Ale jak říkám, vyvažuje to to, že typ 59 nikdy nepotká desítkový tanky, pokud nepůjdete do čety s tankem, který je potkat může. Pak se to ruší, jo, protože kdyby to bylo tak, že já si vezmu typa 59, vy kluci si vemte Projeto a Buráka a budeme hrát proti devítkám nejhůř, to by bylo trošku moc OP, takže proto to platí tak, že vyšší matchmaking přebíjí ten nižší. Nabíjení dělá 7,9 sekundy základu, rychlost palby 7,6 rány, 1900 DPM základní, doufám, že to je základní a ne to, co mám teďko, 0,35 přesnost a 2 sekundy čas zamíření, tedy nic extrémně slavného. Však když se koukneme na to, co tady mám já, to, ať už to je scout build, spíš dohledový build, anebo ten s lepším gun handlingem do města, tak se můžeme kouknout, že 9,3 rychlost palby, 6,5 sekundy reload, 7 stupňů deprese, což bylo na čínském tanku něco nevídaný. Dneska máme BZ, máme pomalu Číněla, co dělo skoro kolmo dolů. Zatímco dřív ve starých dobách vodka Číňan byl známý tím, že měl větší alfu než Sovět a jenom 3 stupně deprese, zatímco Sovět měl 5 stupňů, jo, takže větší alfa, ale horší deprese. A 1,81 sekundy čas zaměření a 0,30 na přesnost, takže je to dobrý a DPM 2,3, takže pohodička. Když se koukneme na odolnost, no tak to bude lepší vlastně v garáži tady, tak máme 1300 HPček, 1000 mm na korobě, 230 na věži, takže vás podrží věž, ta korba, horní plát proti šestkám možná. 80 mm na boku věže, ta na boku korby, 130 na boku věže, což je moc dobrá zpráva. Protože pokud máte 80 mm na boku trupu, tak to znamená, že 3x 80 je 240 mm. A pokud se nepletu, tak největší dělo ve hře má T92 HMC 240 mm houfnici. Tedy žádný tank ve hře nedokáže overmečnout typa 59, takže můžete v klidu sidescrapit. Samozřejmě nic to nebrání někomu, aby se zamířil tady na vyvouleninu, která by měla být slabší, pokud se nepletu. Samozřejmě nebo počkat, až píknete tady korbou a poslat vám to na čumák. No samozřejmě nějaké rajčátka vás můžou střílet do boku a veselé cinka. 5 sekund opravy po zkoukej. Pohyblivost. Tak váží to 36,3 tuny, má to 669 koní, tedy 18,43 koně na tunu, 60 kráků maximálka, 18 couvačka. Jasně, šlo by to vylepšit turbem, ale za mě nepotřeba 55,59 stupně za sekundu otáčení, když to zkombinujeme s otáčením věže dalších 52, tak to jedeme přes 100 stupňů, čili za necelý 4 sekundy se
děl otočí kolem do kolečka, pokud to budete stíhat. Tady držet Dčko třeba a šipku doprava. Maskování, no. 25 v klidu, 22, 20, 23. Zajízdy po výstřelu nic, je vidět, že posádku tam na tom maskování nemám. Prostě tohle není tank, který bych hrál na kamo. Samozřejmě by tady šlo možná udělat nějaký zajímavý spotting setup, ale to jsem nechtěl. No a dohled 473 metrů s buildem, který je zaměřený trošku na dohled. Pokud bychom šli spíš do města, tak to máme jenom 420, ale to je na mapě, kde vím, že budu hrát na blízko, nebudu potřebovat spotit. Když se koukneme teda, jaký pád je FPS tady. A základní dohled 380 metrů, což není něco úžasného, jo? Počkej, tady že píčo 650 koní. Že by VGčko zase v tom mělo zmatky, no jo, samozřejmě. A pardon, ještě tam je modifikace, jasně, polňáky. Takže co se týče polňáků, tak mám upevňující body z lehké slitiny, čili že mám rychlejší otáčení věže a korby, ale zase mi mám víc poškozené dělo, nebo munice či motor, pokud mi to trefí, ale vzhledem k 90 sekundám opravám na sčítání, tak si myslím, že to není tak hrozný. Pak mám vylepšený výhled, čili o 2% menší kruh zaměřovače, ale zase horší rozptily, což bacha na to je hodně znát. Takže pokud chcete eber snapshotting byl za jízdy, tak chcete tohleto a stavík. Pak mám antireflexní na... OK. Mám antireflexní nátěr. A to říkám, že nemám camo build. A 3% tak maskování, ale pomalejší couvání, což by bylo 20 jako. 2 kiláky z 20 na 18 dá. Stejně tak 0,5 sekundy opravy podvozku, jo, kdybychom se koukli tady. Pak to máme odolnost. Tak bychom šli na... Dobře, 4,5 sekundy, čili by mě bylo téměř nemožné permatreknout. A zase kamo by šlo jako znatelně dolů. O 5%, no. Takže to jsem si vybral a samozřejmě polní vylepšení, který jsem si tady k tomu mohl dát, což je k rychlosti, tak byl dohled, protože to druhý je HPčka. A to jako úplně umetka nechceš. Nebudeme asi dělat srovnávání, přece tenhle tank je poměrně starší a hlavně bych to musel všechno naklikávat na tank z GG. Takže jediný, co na tank z GG uděláme, je to, že se půjdeme podívat na nějaký ten pancířový profil toho tankčíku, ať vidíme, kam to střílet, kam to střílet. Takže 8 chain medium 3D model. Takže přepnout, boom. A když se na to koukneme, tak zjistíme, že tady poklop 185 zhruba, tady ten druhý 160. Tady je ovrmečnutelná střecha z 30 mm, ale pozor, musíte mít dělo větší než 90 mm. Což viděla tohle tanku, jak má 100 mm dělo. Třeba protože tu se takové osmičkové střevo S1 bude smát do ksichtu. Protože tady musí trfit poklop. Pokud na to namíříte tady stovku, tak vy se budete smát jemu, protože ho ovrmečnete. Vidíme, že horní pád, no, 160 efektivka, takže maximálně ty šestky, vana je trošku efektivnější dokonce, takže radši střílet na to, na něj, když jsme vlastně na stejný úrovni, no, tak je to stejný. Samozřejmě, když pojedeme 7 stupňů hull down, tak i ten horní pád už to co vydrží, ale samozřejmě nabijeme 240 mm peny na goldu a už se neptáme ani na ten horní plát, jo. Ale ta věž bude furt držet, i když jsou tady už takový místa, které budou lépe prostřelit. Takže jo. Tohle to bylo teda takový úvodní kecání. Teď uvidíte 3 replay, pak se koukneme na výsledky a dáme nějakou bitvu živě. A první replay, kde se bude vůbec odehrávat první replay? No, to by mě taky zajímalo. Styku, máš tu složku. Takže nejdřív půjdeme na mapu jménem Murovenka. Takže se uvidíme tam. Takže jsme na Murovence. Devítky proti mě, devítky osmičky, takže nejhorší matchmaking, který tento tank může mít.
A upozorňuji, že všechny ty bitvy jsou z doby, kdy jsem markoval tenhle ten stroj. Sorry za to vrzání židle, to by jsem si měl koupit nějakou lepší, ale ty vole. Známe ceny herních židlí, no. A jako vidím, že AMVTčko, Progetto a T92 jedou tak nějak na střed a to je tak všechno. Já tady jedu se standardou. Zába se trošku plazí. Sučko 130 PM a T30, takže nějakou sílu tady máme, ale pro mě, že by to bylo něco úžasného, to ne. Jelikož hraju na marky, tak jsem si řekl, že nebudu hrát hned ze začátku agresivně, abych viděl, co proti mě bude a co ne. Tak spotuju CS, jak jsem kde. Já si říkám, dobrý, tak vím, že tady mají devítku, že jim light trošku krvácí, no, kdyby ho zastřelil, tak už by to bylo super. Ale to očividně přežije, což není nejlepší zpráva dne. Náš lid naštěstí furt plný, co teď vlastně teď dostal od Tarzin, takže mu ty HPčka trošku klesly. No to bylo to lighta. Každopádně je to jedno. A já si říkám, no dobře, tak tady asi úplně moc toho si neužijeme. Tak zkusím je tak, abych bejtil toho soupeře na mě, ten na mě skočil a dostal jsem nějakou tu assist, jo. Zase chyba při markování, nechceš úplně hrát takhle solo agro, jo? Tak spotuju tady CS-ko, pošlu mu jednu do kožichu. Dostanu na to nějaký assist, ne. Ale spotnu bora teda. Tak já teďko vím, že teďko musíme hrát tady de facto spotera toho otraváka, co jim nedovolí hrát proti našim. Sorry za to zívání, ale no, máme 10 večer a úplně, že bych spal tak, jak bych měl mít říct, nemůžu, když jsem koukal o 2 do ráno na zápas Rangers New Jersey, třetí zápas, bohužel Jersey vyhrálo a šel jsem spát pomalu v 17:30 a probudil jsem se kolem 11, takže úplně naspáno nemám a jo. Takže tady se snažím vymyslet, jak někomu ublížit. Bohužel invadři se snaží narušit moje nahrávání víc než já hru jejich nepřátel. Jo, někdo dává, aby BZ-ko jelo pomoc. Když vidíme to BZ-ko, tak víme, že nepomůže nikomu. Což je jeden z důvodů, proč já používám tady módu. Je jako XV, proč používám XV? Ne proto, že bych chtěl vidět, máme 59% nevýhru, tak vyhrajeme. Ne. Někdo psal, že máme jednou 20% na výhru, a vyhráli jsme, jo? Jako na nějaký kalkulaci XM z vysoká kašlete. Já tam spíš kvůli tomu, abych. No tak tohle bylo hodně špatný, jestli jsem chtěl trefit, tak bohužel jsem dostal. Tady se snažím přijít na to, kam mě trefil. A za boha na to přijít nemůžu, což jako. A, už jsem na to přišel tady. Což jako není teda překvapivý, že mě ty 61 z Japonska prostřelil. Ale spíš abych věděl, co čekat od svých spojenců, případně nepřátel. Samozřejmě může někdo mít špatný účet a může na tom hrát super fialka, takže mě úplně rozneseno. Tak to je bohužel. Jsem ho trefil jenom bok věže a cinklo to. Takhle jsem jednou hrál s typem 61 na pouštní řece a trefilo mě do boku prase, takhle věže a se to tam odrazilo pod autobahnsůhle. Bohužel to je sice jako solidní krtkuje, já teda plším aspoň z takového Centuriona. Naše BZ-ko se probralo. Bohužel z CSK nemám žádnou assist, což mě tak trochu mrzí. Asi říkám, člověče, ta pozice tady nevypadá úplně nejlíp. Někde je tu Borat, což jako mě asi teďko nenapadlo, protože teď, kdybych Borat chtěla hrál tuhle tu pozici, tak je teďko mohl vyklipovat do boku, sice by se rozsvítil, nebo nerozsvítil, kdyby stál dobře. Já bych prodělal do kytek už. Pomalu. Tak Borata máme tady. T30 to solidně tankuje. Bohužel nedostává žádnou asist. A jede Borat. Borat nic cinká poprvý. Borat nic cinká po druhý. Bohužel nemá depresi, takže ho to. Ho nechávám odjet. Tak CSko si na mě píklo, dalo mi za 434. Což jako od něj bylo pěkný, ale chcípl přitom, což asi neplánoval. Já si říkám,
Tak teď už se na ránu proborata. T32 potřebuje lehůninký high roll. To centák si je tady stokový, dobře, tak u toho bych vydržel snad i dvě rány. A borat ratataratara. Mě synkl dvakrát by the way. Což mimochodem... Jo, je to ten stejný borat. Tak tady se snažím vyhnout té 32, ta vystřela, což mi dává možnost si střílet borata. Arta naše mě stanulo, tak to hned healuju. A borat už nedokáže odjet. Dobrý, takže přežil jsem svoji smrt zatím solidně. Nozdar, střelo ty vole, tak tebe jsem tady kamarády nečekal. Já, jo, jinak samozřejmě tohle to je absolutně irrelevantní. Protože to se nestavuje v téhle bitvě jsem byl ještě dost daleko od Marku. Tak mám připravený APCRka, abych snad mohl rozlousnout věž T32. Vidíte ty pinballové barvičky, které mám schválně, abych tušil, kde to, nevím, něco trefím, mnohem snad než to ukazuje VGčko, tak snažím se rozsvítit střevo, krásně 400 assist. Vidíte, že ta arta se mě snaží zabít za každou cenu, naštěstí jí to moc nejde. Tak, conťáček, stokovej, tak... Op, moment, to je borat. A já si to nic nedělám, jako, já jsem to bral, že... Jo, není problém, prostě vyhneme se tý artině, jo. Jako tady zapojuju magii, kterou jsem tam získal při studiu na ovce. Na ohavně vyčerpávající celočarodějné examenty, nebo jak se to jmenovalo. Nebo jsem prostě byl ve škole u Gandalfa Šedého. No prostě tady tancuju, abych nedostal od Artiny. Samozřejmě nastavuju ideálně bok, ale naštěstí můj clickbaiting je moc dobrý, takže jsem ho zase vybejtil jeho kliknutí a úplně jsem mu ujel. Samozřejmě teďko v replay tušíme, že tady mají borata, jo, jako během hry jsem to jako vůbec netušil, ale měl jsem obavy, že tam někde bude. Tak 32, a já si říkám, ne, tobě tu věž neukážu. A viděl jsem dobře, takže Bob Rumba z kopce z druhé strany mapy ho zastřeluje, takže máme 2143 damage, 2514 assist, takže proč ne. Pingujeme Artu 9-5, teďko využívám mrtvolu CS k tomu, abych se tak nějak před tu Artu kryl, samozřejmě. Jako nechce se mi úplně píkovat. Já si říkám, standarda svítí. Tak jako si říkám, ten nepřežije dlouho, ten jede proti střevu, ten dlouho nepřežije. Jako přemýšlím teď, co tady vymyslet, abych tak nějak přežil. A je, že se mi nechce, no. Jako... Je to pěkný, ale nechce se mi. Tak zrychlíme si to. Tak standard tady něco vymyšlí a... Náš hrdiní kolega v SU 130 PM-ku se rozjíždí. No a střevo zabijí, nepřekvapivě. Co je všem problém, že... Tady devítkový střevo, to už neovermešnu zepředu. Tak snažím se najít tady úhel, kde bych ho snad overmešnul na bok. Ale vidíte, že to nejde. Bohužel naše standarda dostala jako solidně zakucháno. Já to tam střílím na blind. Si říkám, aha. Někdy to mají dva borsigy. Někde tam je střevo. TSK je někde na druhé straně a ještě tady může být někde borat. To nejsou úplně výhledy, do kterých bych chtěl solo pušovat. Bo psíkové se teďko spot... Ne. Co tam svítí? TSK s Rachmetalem, TSK dole. Bobík zabijí T44. Spotuje se jeho platoon mate. Ne, počkat, TSK žije, takže Bobíka zabili. Teďko zabili druhého Bobíka, jasně. Takže tam žije ještě někde TSK. A já už tady prostě jenom tak nějak držím tu pozici a vím, že když na mě skočí najednou překpadovka do boku Bora, takže jako úplně to moc nevydejchám, no. Vím, že tahle hra není zdaleka v našich rukách, protože nevím, kolik HPček mají spojenci. Kteří jsou mimo render. Takže sice prý máme 6800 HPček, ale jsem si jist, že v realitě je to o dost méně. Naštěstí té
s naším rudým BZkem měli teďko hardcore push na TSko, 5 minut do konce, ano, slyšeli jsme, děkujeme, he, mody. Tak dobrý, to máme. Já prostě odmítám spotovat, tak Borat je tamhle. OK. A jako teďko už bych možná mohl vyrazit. Vidím, že BZ-ko je na nízkých HPčkách, já si říkám. Jo. Teď budou fokusovaný prostě na tu druhou stranu. Teďko je čas zaútočit. Arta vystřelená dokonce. Bobík zabíjí Borata, já spotu listřeváž. Lehkej snapshot funguje. A už nám zbývá jenom najít Artinu, který vím, kde je, nabíjím se APčka, protože... Artina už je zase vystřelená. Já si healnu ten stun. Pošlu tam jednu na slepici, protože vím, kde je ta Arta. Dostala jí. A druhou jí posílám do garáže, takže 2-4 téměř v bitvě viditelně, 2,5 nasvíceno. Jaké byly výsledky, se dozvíme až po zhlédnutí dalších dvou replayů, přičemž tentokrát zamíříme na mapu jménem Erlenberg, což bude taky zajímavá bitva. Hlavně tím, jakou pozici nepříteli vezmu a použiju proti ní. Takže se pojďme předsunout. No a pokračujeme na Erlenbergu. Tentokrát matchmaking čistě v osmičkách, takže takový přijatelný. Opět mám zase ten dohledový build, přece jenom. Sice tohle je taková městská mapa, ale plánuju, že spíš budu hrát na flancích, čili trošku mimo, tak tady jsem si intuicí nabil hečko, aby jsem rozstřelil ten barák pro případnou obranou báze. No a vyrážíme do boje. Si říkám, Bora chce chytnout ty tamhle na cross, abych rád chytnul někoho na jiným crossu, ale uvidíme. Vidíme poměrně takový hodně metkovský matchmaking, což je zajímavé. Oni mají dvě SMVčka, což se dá dobře použít ve městě, my máme jenom Viper. Tak karavan. Karavan využívá tenhle zničitelný i barák. Takže já samozřejmě, co udělám je, že zapojím těžkou logiku a cenknu karavana po tom, co mu ustřelím půlku baráku. Někdo naštěstí mu ustřelí zbytek baráku, tak já mu zkusím ustřelit pás. Bych měl z toho track assist na marky. Tak výborně, povedlo se, když ten aim byl hodně špatný. A nebojte, to špatné míření je kvůli tomu, že mám mod double server cross, druhý zaměřovač, abych viděl, kam kouká server. Což je to, co ukazuje, tak tady jsem smutný, že mám jenom 34 asi z tracku. Když jsme u těch modů, tak mám i mod na menší velikost zaměřovače. Což je, není nějaký divný vylepšení, ale je to doslova, tak jako tady odvážně píkuju, Indián mě nějak trefuje. A jo, trefil mě na vanu. Já se to nebojím, protože vím, že Borat nabíjí. Takže samozřejmě s Iron Arnym mineme a potom, co si myslím, že mě Iron Arny trošku trefil, tak tady krásně cinkneme Indiána. Ten mod dělá to, že mi ukazuje skutečnou velikost zaměřovacího kruhu. Tohle byla hrozná strastika, ty to moc dobře víš. A normálně ten zaměřovací kruh je asi 80% větší, než se ve hře ukazuje, kvůli lagu a všemu, jo. Jako samozřejmě u nás v Evropě, pokud má člověk dobrý připojení a všechno, tak to není problém, ale představme si, že hrajeme v Americe, kde už ty vzdálenosti jsou krapánek větší než tady u nás, no. Takže teďko jsem se rozhodl, že se přesunu do města, kde vidím, jak Borat zahořen jako skutečná hvězda. Tak tady si říkám, rychlej výpas na to SMVčko zmate. To se povedlo. A teďko nastane bitva titánů. Na jedné straně SMVčko, na druhé straně styk. Styk hledající depresi děla. Tak tady chci využít to, co jsem se naučil, když jsme s Hurvajzem ty tanky testovali. No. Že tady je hrozná textura, která čumí nahoru a mi překáží. A to, že když on zvedne tank trošku nahoru, jo, tak tady vanuj, samozřejmě to je jistá střela. Mám nabitý goldy. Tady koukám, aha,
Poklop asi ne. Stane se tady deprese, jo. A vím o tom, že tady, když zvedne pás, tak nad pásem má pancíř, jo. Že ten pancíř mu jde nad pás. Tak přesně to jsem mu snažil trefit, tak tady jsem krásně uhnul střel, která očividně mířila na můj poklop. Jak vidíte, že bojuju, tady jsou depresí odvážně. Moment, si říkám, moment, to jde prostřed, no. Já tak nějak blbě. Vidíte, že tady hantím pixel. Tak si říkám. To bylo trošku se štěstím, ale jsem čekal na to, až sklopí ten pancíř. Aby vlastně z takového úhlu se stal menší úhel a já mohl ho z nás probít. Tak teď si říkám, že to vezmu nějak semka k sokolu stěhováme, ale když vidím toho borata, navíc jak po něm střílí jejich borat, tak si říkám, no to asi není nejlepší nápad. Ale tak si říkám, borat to nebude obtěžovat, tak sokolíka jsem krásně trefil jednou a schválně jak mu tam píknu, jako idiot, jo. No tak to je pěkný. Si říkám, ty valestiku přemýšlej, takhle ty trady nevyhraješ. Maximálně remizuješ. Tak něco mě střílí, ale je to tak nějak volný, tak jako samozřejmě cokolika dám, on mě cinkne, jako není problém vůbec. Tak, boratík bych chtěl píkovat nahoru. Říkám si, na toho sokola už asi radši nepíkuj, to už by tě mohlo stát trošku víc. Počkej se, až tam přijedou tvoji spojenci a pak mu tam pošleš ráno. No jo, jenomže zjistím, že sokolík tam nějak není. Boratík tady bude chtít píkovat, no jo, ten bude chtít, tak mu pošleme masivní louro, připomínám 255 alfa, naštěstí borat se nás nevštívá a já mám apecerko, který je má solidní účovku. 1125 metrů za sekundu a pečko jenom 900. Tak to tam stihne doplachtit, než zajede, jo, ale měl být už mrtvý předtím. Tak svítím, to asi od toho synťáku. Tak si zahrajeme na chvíli na ponorku, ale ne úplně, aby skoro nás nemohl zpívat He is a Submarine. No a teďko mi přišel do kebule výjimečný plán. Kdyby oni naše zapušovali tam. Moment. Aha, dobře, tak ten plán jsem asi neměl, si říkám moment. Tady by si dalo hrát uspěchaná střela zbytečně. Naštěstí škorpion se rozhodl, že nebude střílet po mně. Vidíte, že už nabíjíme teď zpátky APčka, abych trošku pošetřil, přece jenom APCerek už není mnoho. No, na tu dálku, jak nemám, jak jsem si dal lepší kamo a horší chování děla, tak je vidět, že a nemám ten vertikální stabík, abych měl dohled, což se tady určitě hodí. Ten dohled. Není to ideální. Toho jsem těžka si nevšímal a snažil se otravovat ty, co hrajou nahoře. Jo. Takže právě jsem jim... No tak to bylo nízká šance, že trefím tu vanu. Takže jsem udělal to, že jejich kempící kopeček jsem právě zabral. Pomalá střela, no. Já mám takový pocit, že tohle fakt nebylo 900 metrů za sekundu, jo? Že to tam letělo pomalu sekundu a to jsme nějakých 500 metrů od sebe. Ale nechceme dělat team foilhead teorie. Tak krásně rána do STA jedničky, tomu nějakých 500, 150 a nějakých 720 assist, což jako vždycky potěší. Asi Boris má hufnice a upšoukl se směrem k nepříteli. Takže jsem použil jejich camperflag boji proti ním, což jako je takové reverse karta, taková undo. Tak tady někdo pejkl právě před Isunku, což jako není úplně nejvhodnější pro uchování vlastních HPček. Jede prý o 3,5 litru. Já si říkám, jak tady si to vytěžit ještě nějaký ty, nějaký namáž, ať už spotting, či asi, či damage vlastní. Ještě jednou, pardon, prostě únava postupuje, už se těší na pestele. Než se jich chrápu. Tak tady někdo očividně škorpík ztratil nervy a chce, aby jsme pušovali, tak Bora začíná střílet, tak tady škorpionek.
se taky rozsvícuje, já si chci přibrzdit a prej mám smůlu, 2000 asi s celkem. Jako teďko jsem naštvaný, jako hej kluci, jak to, že mě může ten lišák střílet, proč ho neotravujete. No a vím, že Borat je na přebíjení. Samozřejmě tohle dobu už by měl být pomalu nabitej. A jelikož mu nechci dát šanci na to, aby si dal můj kill, tak ho zastřel místo toho, abych ho zrovnal. Hra ukazuje 3-8 damage, 2000 assist. Pojďme na útočiště, kde se odehraje třetí bitva. No a máme tu závěrečnou replayovou bitvu. A to na mapě útočiště, devítky, osmičky, sedmičky, takže druhý nejlepší los tady v tomhle videu. Nemám tady ani jeden replay, kdybych farmil šestky, no. Protože bohužel ono těch nižších týrů, no tady v tomhle případě řekněme středních týrů, se už přece jen v té hře nepohybuje tolik, spíše je to orientovaný na ty top týry 8, 9, 10. Takže je to trošku horší, no. Ale nejvíc na to doplácí tyhle tanky, který jsou uzamknutý tím, že mají nějaký ten specifický matchmaking, jo. Samozřejmě je to taky uzamklý tím... A hele, dobrý den, pane Komet. No, tak jako je vidět, že prostě zase mám dohled build a ne... Ne gun handling build. Vidíme, že náš Borat je odvážný, Kometák nalítl hodně odvážně. Kdyby zůstal u nich na straně, tak by mohl být prospěšnější, ale očividně nás chce spotovat tady na našem Kemper fleku. A má kliku, že proti němu nikdo nevěl. Plán dobrý pro sedmičkový metko. Tak já tady přemýšlím, kde je. Se říkám, svítím. A Komet udělal právě chybu, vystřel po mě. Tak děvečko po mě střílí, což já si budu pamatovat moc dobře, tak. Komet zkouší to goldama. Druhá arta po mě střílí, tentokrát devítko. Já si říkám, ty vole, proč po mě střílí a je druhá arta. Jako samozřejmě problém je trošku v tom, že jsem jeden z mála tanků, co svítí. Možná dokonce jediný. A navíc ostatní jsou zalezí v tunelu, tak. Komet zkusil hrát, no. Zkusil, no. Tak jsem mu vysvětlil, že World of WOT 114 není ono. A jako si říkám, ty vole, děláš si prdel? Taková kanonáda artinářská na mě? Je to samozřejmě daný tím, že naši všichni jsou schovaný v tom. V tunelu. Tak tady zkusím blindshot, minu, rozsvítím se. Já začnu přemýšlet, jak uhnout artině, tak. Naštěstí teď je cílem AMX 65 tuna, která se dá přece moc nás trfit než nějaký typ 59, tak samozřejmě teď jsme se na Dáčko rozstřílel našeho šitra. Čímž nemyslím toho hráče, ale označení toho tanku, ne setr, ale šitr. Tak to je 20 tamhle. To je 34 trojka tady. Si říkám, dobře, tak tady asi úplně nechci hrát tak agro. Renegade ten je zatím schovaný, na něj nemůžu. Já zase, je to z doby, kdy jsem markoval, takže se snažíme hrát tak nějak opatrně, aby jsme nedali soupeři šanci nás zabít ze začátku. Proto jinak bych už možná byl u Borata. Teď zjišťuju, že mě dostal za 560 zhruba. Což by mohla být Waflevý kempená nahoře. Nebo Škorpion. Tak teď jsem tady na Dčko hraje samozřejmě Lighta, takže je to kempí. Právě jako Kempel vysvětlil jsme mu to se Škorpíkem, takže spokojenost rozhodně na místě je. Arta minula naštěstí a je vidět, že mě furt miluje. Nice you, píše Stunner Rebel. Tak teď už to i překlápím já. Protože cítím potřebu něco tady s touhle bitvou udělat. Zkusit to trošku rozehrát. Tak nabijím Golda samozřejmě. A jako úplně ignoru, že může být někde někdo nahoře, jako tady doufám, že bych mohl jít s kolegou. A hele, proč je to? Proč je to píkuje? Já ho sice netrefuju, ale dostává solidní rektáž, takže přichází o nějaký HPčka, ideál byl takový, že by VKčko vyjel na 34 trojku a tyklo ránu. Už si to nemyslím, tak tady chci samozřejmě vytáhnout té dvácu k tomu, aby po mně vyjela a nemohl někoho trefit, Arta to zase zkouší na mě. To je 20 mě cinká na bok věže, já to blinduju. Takhle někdo mě trefil, takhle jo, tohle cinklo od té 20, ok, to muselo být asi pod hodně dobrým úhlem. Tak to je 20 trošku dostává, což je super.
Já teďka je to prostě fight v první linii, no. Tak, schválně. Co železný Arnold? Vystrčí prďku na mě? No, prďku na chvíli vystrčil, ale nikdy zase schoval. Tak, tady schválně couvám, abych měl rychlejší únikovou cestu. No, si říkám, ne, ne, e. Tady vidím, že ty naši chtějí začít hrát, což si říkám, super, čuper. 34, trojka, pryč. Nechci omezit našeho borata, ale bohužel tady spojenci mi úplně nepomůžou, no tak jako automatika nezafunguje. Tady trošku na straně střelí našeho borata do kadějáku, protože mě trošku zablokovala, byl jsem naštvaný, samozřejmě tím jsem si zkazil šanci na velkou ráži. Ale uvidíme, jestli bych ji měl. Jako tohle dělám fakt málo, když je takhle naštvaný střelem spojence, ale co už. Tak 34, trojka, bum. Tam je wafle. Aha. 34 trojka jako tak trošku má 0 mrdů dáno. Chtěl se zramovat kůmeta, ale tomu to nevyšlo. Já budu furt spamovat ty goldy, tak krásný track. Sice je to úplně jiný typ damage, asistu než bych chtěl, ale... Neptám se jak, ale kolik. Tak tady je samozřejmě Arnie. Naštěstí to koupil místo mě Indiánek. Arnie ještě jednou. Tentokrát už trošku lepší roll. Tak píknu. Jako nebojím se toho prostě. 50 TPčko jako devítka z 560 alfu. Proč? Tady jsem to pohltil mantletem, takže v pohodě. Waflička odjela. A nabíjím hečka. Protože doufám, že uvidím wafly. Wafle to je přece, jak všichni víme, kra... Svítím? What the heck? Asi nějaký tadyčko kempící vzadu. O. A na styku velmi dobré řízení. Pojď. Nice. 300. Sice je alfa je 330, ale... Nemůžeme si vybírat, co nám za roll dá VGčko. Tak tady automaticky intuici zase přebijím. Tak krásně jsem si ho trekl, ten je úplně už zmatej. Vidím Artu, že na mě jede, tak se schovám. Nacházím mi druhou Artu. To si říkám, a to si jak lobnul ty cheater jeden zatracený. Nabijím hečko. Zase 330 alfa. Halo hro, proč dávám za 3 kila? Tady si chci fakt domířit. Takže 3736 asist. Ta je 1.6, teď už 1.8. Dávám pozdrav tady Artině. To se snaží utíct, ale já přijíždím a... Ctím se za tu baráž, co mi dávali na začátku, tak. Takže 3.3 damage, 1.8 assist. Můžeme se vrátit do garáže a kouknout se na výsledky těch všech tří bitev. Tak jsme zpátky v garáži. A teď musíme zjistit, co to bylo za bitvy, který jsem ukazoval. Tohle bylo samostatný replay, tohle byly tři marky a vidíte, že tady mám i jiný. Jako bitvy, kde mám 3000 nastříleno, 3000, 2,8, 2,7. Jo, vidíte, že neměl jsem úplně špatný hry. Murovanka. Ukázat výsledky. Jo. Takže tohle máme tu Murovanku. První třída. Neprůstřelný, že jsem odcinkal své HPčka a přežil jsem, to už jako je nice. No a, ale vidíme, že nic zajímavého jako velkého, takže tady byl jenom pás, bohužel ne s trekem, ale to nevadí, tady pás s trekem. Zastřelo dostalo jenom Killing Blow, ten se jinak odningal, Artina dostala oběránek, takže i tu na stepici za jízdy, Bora dostal co? Motor s pásem, když motor to byla vypínačka předtím, než šel od toho do garáže, a centiáček dostal jenom pás. Až třetina damage. Vidíte, jako na damage jsem měl i lepší hry, ale přišlo mi, že tyhle ty byly mnohem zajímavější tím, co se v nich dělo, než jako tam, kde jsem třeba mohl farmit. Jo? To byl třeba ten Westfield, tam jsem si krásně zahrál, ale prostě vykouknout, píknout, vystřelit. Já. Jo, a jako na tom to úplně není přece to zábavný, jo? Tady spíš jsme měli takovou akci, no. Každopádně tak spíky pěkně první 1400, což potěšilo. 16, 16, 12, takže jsem jenom cinkal akorát to střelo.
1800 na cinkánu, 2,5 na stříhanou, čili 5100 něco kombi, takže paráda, možná 5200 dokonce, 201. 3,15 kráku. Ne, je to 11 minutová bitva, velmi neobvyklá, 140 pusů a 10 700 expů do posádky. Takže to byla murvenka. Počkej, to přece ne. Kde mám ty bitvy? Druhý... Kde je ten? Scheisseberg. To je na tom až tak špatně, jo? Počkej, kde je ten? Já tady vůbec nevidím v těch replayích. Ten Derpenberg. Halo? What the fuck? Takže mapa. Máme tady někde Erlenberg, aspoň z toho záznamu. Tak jsem slepej. Jo, já už mám tušáka, co se stalo. Takže tohleto, ne screenshoty, ne replay. Ano, nahradit soubor cíly. Já jsem je vyjmul z toho, z té složky, takže tam nejsou. Přesně tak, načítání dvou. Takže dáme zase Čína, Metko 8. Poškození. Jenom za měsíc dáme. A zjistíme, že je pak na třetí pozici. Takže to je menší stigu fail. Takže tady to bylo emečko. Velká ráže tady nebyla ohrožena nikým spojencem, že bych do ní střílel. Karavan dostal jenom pásy, bohužel. No. Sokolík pás. Borat pás se střelcem, no, tak ten nemohl trefit nic. Tenhle pás treklej. Děl s palivovkou, pozorovací pínisko s pásem, to je, jak jsme se přestřelovali, a dělo s pásem. Top damage v celé hře, pak krásný náš škorpion, boratík. A je to se hrálo pěkně, u nich se snažilo pár lidí, ale ne moc, naštěstí se rozpadali pomalu. Ocelová zeď jako tady pro AMX 30, ale pro to, což jako velmi zajímavé, ale No, nacinkalo 600 víc než já, co můžu zkuhrat. Prostě jsem neměla, to bych to měla 1641 na basic spůl za 3824 damage, toho 1280 nasnipováno na 300 metrů, 1000 assist, 1000 na dingano, 2000 assist, takže je skoro krásných 5900 kombi, 26 na je to 33 do plusu, přece dal jsem hodně za goldovou munici, ale to už se stává, nebude zaplý zálohy. No. To už se taky někdy stává, že zapnou zálohy. Sorry, očividně začal na mě útočit scenáříma. No a konec tady máme to útočiště, kdy máme první třídu, paskučou milili za zavržení obou artin, spojenec za to, že jsem si se zabil tři tanky, ale minimálně další 6 jsem poškodil. VTF dostalo dělo, železňák pás, 34 pás s motůrkem, kometák dělo, TDčko pás s palivovkou, no a to tak nějak bylo všechno. Nejsem si jistý, jestli bych dosáhl na velkou ráži, pokud bych netrefil vlastního spojence v Boratovi, ale co už. Pak TNHčko zahrálo, CCčko a pak už to šlo dolů, když tady dva se ještě mohli k nějaké debiči u nich. 50 TPčko s progem se snažili trošku Renegade, který tuším zemřel hodně brzo, takže taky celkem slušný výkon, ale jinak ten tým nebyl. No. 21, 16, 15, tady ta přesnost byla trošku horší, 1400 nasnipováno, 940 nacikáno, 2, 3 nasvíceno, takže zase 5, 6 kombi, moc pěkný.
krásných 211 tisíc do plusu, ale pozor, bacha, 50 tisíc za měsíc, takže kdybych měl jenom zálohy, tak by to bylo krásných 162 tisíc. No a i tak pěkný expit zase do posádky. Takže tohle je, když se daří replaye. Ale co se stane, když styk vyjede takhle jenom jen tak do normální bitvy a nebude hrát tak tryhard, jako hrál, když markoval, když bude hrát víc casual a nebude se bát i riskovat na Overlordu. Je, yes, sorry, ty vole. Hej, jak to, že to furt bere mikrák? Haló? WTF? Ha? Ty vole, jsem myslel, že jsem vypl úplně ten hlasitost mikrofonu. A jako prej prd stygu. Takže to se omlouvám. A určitě to zapomenu vyeditovat. Když se na to kouknem, tak máme nejlepší matchmaking z celého videa. Jako jsem myslel, že... Ano, děkuju ti, no jo, ty seš pašák, ty vole. Neskutečný. Prostě stojí před tankem, co jde rovně. Když se začneš točit, ty vole, ale jako... Proč ten? Proč mi krák jako vůbec nereaguje na to, když posouvám tu? A šipečku, proč jako Audacity jako nemá zájem nějak úplně měnit hlasitost. Tak tady si samozřejmě schodíme stromček. Tak kometáček. Bohužel spotnutý tím lightkem, když tam teprve vyjížděl, takže ten nechce píknout. Kiméra. Škorpíku budeš svítit, ale já doufám, že nekoupím za tebe ráno. Tak jo, pojďte kluci, někdo pítněte. Ok, to je zajímavý, kam to míří, to dělo. Bohužel máme beach boty. Máme obří průser tady na té pláži, kdy nikdo nejel semka. Což je no bueno. Tak, Xor čumí na nás. Potom střílet nechce, protože úplně toho bych neprobil. Naše TDčka zmasakrovali silně IS, což je něco, co vidíme rádi. Chiméra nám tady nějak píkuje. Super Hellcatík tady Hellcatuje nějak. Jesus píkuje a Stick punishuje za 250. No, 234, bohužel low roll jako obvykle. Jako našemu škorpíkovi to, že svítí po výstřelu, rozhodně nevadí. Tady je jich Evžen. Byl číky a tak jsme ho potrestali jednou rychlou propustkou do garáže. Dobrý, tohle bylo dobrý aspoň. Já budu hrát tady tohle místo. Možná bych měl hrát tamhle proti metkům, ale to je takový, že tam je člověk loknutý a nemůže nic dělat. Jo, naše TDčko soustavím jednička, je sice sedmička, ale jako hodně, hodně dobře opancéřovaný. Se toho nebojí a jede si pro mě s ISkem a prožetem. Oni zabijí Break Prince. Co ten Kůmet nebo Suka Hellcat? Škoda, to je ta nepřesnost toho děla. A kurva, budu svítit a Xor bude střílet. Naštěstí si Xor vybral Škorpiona a ne mě. Ale to byla kravina, že jsem si říkal, že se nerozsvítím po výstřelu. To byla školácká chyba, dámy a pánové. Tak blind shot na škorp... a Hellcatíka. Leo tamhle, toho nevidíme bohužel. Kůmet. Bohužel nemám ten gun handling vylepšený, no. Tady je další Kůmer, někde mají protiáka s dalším Super Hellcatem. Kdybych teoreticky vlítl... No, a, je tam Chiméra, je to. Co se týče prototypa, tak už víme, kde je. Ne, že bych chtěl tu extra penetraci, ale spíš tu extra rychlost střely. Na to, až bude prototyp píkovat. Tak
Tak to bylo tuším jenom poškození pásu, ne jeho doopravdické zničení. Vidím tu chiméru, nebojte. Ale pořád bych chtěl pomoct těm klukům tady nahoře, jo? Případně, kdyby chtěli Xorové hrát něco tudy, tak abych je viděl. Bohužel nám tak trošku umírá tým dole, což není nejlepší. Chiméra tady. Jako teď máme prostě průšvih, že máme tanky tady. Ono stačí, aby ty Xorové přijeli semka a vyklepují jako nic. Naštěstí to Xor nechce dělat a já ho cinkám. Ajajaj, Dios míos. Tohle to byla špatná rána. Jo, Leo chce hrát tady teďko, což je něco, co by nám nevadilo, kdybychom ho trefili. Tohle nejsou šťastné rány z mojí strany. Xoron mě chce spotit pro svého kamaráda, naštěstí. Ajajaj, tohle je špatný, tohle je hodně špatný, dámy a pánové. Co si budem? Naštěstí tenhle Xor doxoroval. A jak je na tom Progo? Bídně s HPčkama. Já bych teďko chtěl právě zkusit hrát tady agro tenhle ten kus mapy. Tak výborně, Chimera mě cinkla. Suka Helket taky. Umet. A jsem v prdeli. Dámy a pánové, oficiálně jsem v píči. Jo. Sorry za ty výrazy, ale to jsem podělal úplně královsky. Tak sorry za menší přerušení v nahrávání, ale potřeboval jsem nutně se vysmrkat. A jako jak říkám, že je špatný hrát pláž, tak ten můj play byl ještě horší. Vlevo, kluci! No, ty jsou zmatenější než já. Mají na to právo, protože nejsou očividně tak dobrý jako já. Tohle byl hrozný fail se takhle nechat sevřít. To jsem podělal. Tady máme turistu. Velmi dobře zahráno od Xora. Jo, já jsem si nevšiml, že oni jsou v čítě s Chimérou. To byla moje největší chyba. Kometák, pěkný hečko, se musí nechat. Tyhle, ten ho fíjí, tu kometu. To bylo. Ne, hele, nemůžu blamit tým. Tady jsem to nejvíc podělal já. Že jsem si nevšiml, že máme proti sobě tříčlennou chatu. Já jsem myslel, že jsou jenom Xorové spolu. Jo, chybama se člověk učí. Chápu, nový hráč poměrně. Pojď, skoč, skoč, skoč. Jo, skočil. Jako tohle bylo hodně špatně zahraný z mé strany. Pojďme to zkusit napravit ještě v jedné bitvě, třeba to bude trošku lepší. OK, Perlová řeka. Není úplně příjemný los pro nás. Že mají dva leopardy spolu, mají kalibánce spolu,
S Bobíkem a super šneky v četě. Ty vole, tři super šneky mají, jo. Jako se bychom se měli teoreticky možnost mít spolehnout. Na škorpíky. Jo, vypadá to, že ty se škorpíkama umí hrát, jo. Nejde mi spíš o celkový staty, spíš staty s tím tankem, ale samozřejmě takovým snajpršnicou tankem je to jednoduchý se udělat damage, stejně jako tady má tohle. Nízký APčka, dobrý dělo. Jinak z našeho týmu úplně nikdo nezáří. U nich Lorraine vypadá, že mu ten tank sedl. Jo, což je taky další věc, proč používám tyhle mody. Vidím, jak hraju s tím tankem. Jo, kouknu se, vidím, že super šnek ten nebude dobrý. Tenhle ten už bude trošku lepší, ale ne o moc. Uděs to pušuje hodně, 283 jede sem taky. Gardi obsadili střed, zatím bez spotu nepřítele. Okidouky. Zkusíme být hodně agro. Tady udělat nějaký spot na Tédo. PTAčko, Wafflecock. A hele, vás tam ale je. To byl špatný cross ten poslední část. Ale jako máme rázem 1000 asist. Jestli 16, no mám občas pocit, že to dělo úplně nedává tu slibovanou damáž 250. Dobře kamaráde, jeď si tudy, já si pojedu zase tudy. Jo, super šnekové repušujou střed, což je jistě nepříjemné. Jsou tam všichni tři. Ale co já mám v... No do prdele. Nezabíj se z těch do prdčic. Jsem nečekal, že ten sraz je až tak hrozný. Lorraine tam jde provést nějaký anální výpad. Tak to je... To byl dobrý brain lag. Dobrý, tak za něj máme aspoň assist. Tamhle ti kluci to tam dominujou, což není dobrý. Tady hraju na to, že mám za sebou tanky, jo? Ale že bych chtěl dělat solo push, to úplně ne. Bohužel padne i Korito a Artina dokázal vykantrovat naši futur. Nevypadá, že bych chtěl hrát agro, no. Ne. Co si, cože? Ty se tam skryl v nějaký pampelišce, jo? No tak, jako tahle hra je ještě z mé strany ještě horší než ta první, což... Jako nechápu, jak se mi to daří, no. Kde máme toho futura? Jo, ty si hraješ tady dole, no tak to pak jo. Tak to je pampeliška na šestou. Tohleto. Už nemám hečko, škoda. Ale tohle byla pěkná zárožačka. Nice, ramming. Asi vám nemusím prozrazovat, že tahle bitva nevypadá tak, že bychom ji měli vyhrát. Pokud ty z údolí řeky Gangy nejsou tak brutálně nastřílení, že to už pomalu víc nejde. Krásně, tuším škorpík nebo šrek. Šrek to bude. Nice. Sice škorpí dostává za 5 kilo. Ale tohle se povedlo.
Teď mě napadá, že by bylo nejlepší provést taktický ústup. Se všema sílama. Tak něco nám kepuje, bohužel. Základnou. S tím asi už moc neudělám, jo. Jestli se rozhodnou nám kepnout bejzu, tak jako nám kepnou bejzu, no. S tím už úplně asi moc nevymyslíme. Bohužel přímo do mantletu, Arta vystřelená. Zápasí tam s naším úděsem. A myslím si, že s touto bombou to pro dnešek ukončíme, protože aby Super Pershing Rudej udělal, protože wiu. Samozřejmě mohl jsem mu ukazovat celou korbu a nevědět to, jo. To bude nejlepší dneska ukončit, takže viděli jste příklad krásných vybraných her, kdy jsem se snažil hrát co nejefektivněji na damage na assist, když jsem markoval. Teďko už jsem hrál víc uvolněně, prostě vím, že mám marky a td. A td. A prostě hraju jako jelito, aniž bych dával pořádně pozor a dostával se do blbých situací. Zase koukneme na battle hity. A už jsme prohráli, už se to vrací do garáže, tak nám zamrzla hra. Koukneme na battle hity. A úžasný score, no. A se nahoře díky asistu. Ano, tady klikám na výsledky bitvy, tak chci zavřít asi Battle Hits. A zjistíme, že mi to poslal přímo mezi oči prej. Bobík jasně a Xor jasný, jo. Nemá kill, tohle neměl šanci probít, tohle jasný. Jo, tohle klika. Takže v tom případě ještě než vám řeknu, kde najít všechny úžasné věci, se ještě jednou podíváme na Tanks GG. Protože jako to je něco, na co se podívat musíme. 8, Čína, typ, porovnat, národ, Amerika, vím, že to bylo APC, koldový, jo, netřeba psát. Takže tady se koukneme, že tady jsou opravdu místa, kde je síla pancéřování 250 mm silná. Kde měl nějaký 60% na to, že mě probije. Dejme tomu, kdyby mě trefil semka. Jako řekl bych, že prostě Haldown type 59 dá super šnek jenom do poklopu. On mě dal přímo do mantletu. A s touto bombou můžeme skončit. Takže všechno důležité najdete v popisku Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se připojíte k tamním malým komunitám. Taky tam jsou mody, skillová stránka a TankGG, který jsem vám teď ukazoval. No a taky mailovka 12.12. zavináč@tam.cz, kam můžete posílat vaše povinné replay nahrané na vod.replay.com. Já se na ně kouknu a když se mi budou líbit, tak je tady zveřejním. To je ode mě pro dnešek vše, díky za sledování a zase někdy aloha.